Tak, máme tady další dokument, který potřebuje naformátovat. Je tam spousta chyb a my si zase ty chyby připomeneme. Jsou to pořád dokolečka stejné chyby. A tím, že si je vlastně budete pořád uvědomovat, tak tím se vlastně naučíte je vnímat a pak samozřejmě i odstranit. Já si vždycky ten dokument prvně takhle, řekněme, oddálím, abych viděl zhruba, jak ten dokument vypadá, co tam je za chyby, když teďka se na něj podívám. Tak si řeknu, hele, tak první, co mě napadne, tak že ta titulní stránka se mně vyloženě moc nelíbí. Podívám se semka, tak tady vidím, že i tenhle ten text, co tady je, tak ten text není tak, jak by měl být. Nemá řádkování 1,5 násobku, že nemá zarovnání do bloku, není nějaká extra chyba, ale zvykněme si to zarovnávat do bloku, lidi jsou na to zvyklí. Jsou tam pravopisné chyby, zbytečný kolikrát. A když se podívám tady dál, tak obrázky nemají popisky. A na konci zase vidím tady tohleto modrý a vidím, že to není podle normy. Kouknu číslování stránek. Jednička, dvojka. No, ale ty tady nemají být. Má být až vlastně číslovaný ten text, vlastně až tady vlastně za tím obsahem. Takže tady by dole sice trojka má být, to je v pořádku, ale tady nemá být jednička a dvojka. Kliknu na obsah a vidím, že není šedej, že jako nezešedne, to znamená, že je udělaný ručně, takže ten člověk to napsal ručně, to znamená, že ten obsah je vlastně taky špatně a já ho pak vymažu. Podívám se, jestli ten člověk použil styly, takže označím si nějaký kousek textu, kliknu na styl normální a vidím, že se ten text změnil, to znamená, že nebyly použity styly a že vlastně i tohleto je špatně. Kliknu nadpis 1 a vidím, že se změnil, to znamená, že ani nadpisy nebyly použity styly. Ten dokument je zkrátka typicky s chybama, který ty lidi dělají, když neumí používat Word a snaží se to nějakým způsobem těma nástroji tady v té levé části dát dohromady. Takže čeká nás celkem, řekněme, dost práce, takže se na to vrhneme. Takže první, co udělám, je, že přiřadím nadpisy styl nadpis 1, to znamená, tady si dám nadpis 1, to už jsem udělal, a tady tomuhle přiřadíme styl normální. Nebudu to zdržovat, rovnou si to naformátuju, to znamená, naformátujeme si styl nadpis 1, pravá myš, změnit, dáme si tam zase třeba 18, tučně, černě, kalibry třeba normální, a tady dáme formát odstavec a nastavíme se mezeru zase třeba 18, 18, může to být 12, 12, tak jak se cítíte, aby tady vznikly nějaký ty mezery oproti tomu textu. OK, OK. Teď mi tady vznikla pěkná mezera. Jo? Ještě jsem si nezapnul tady ty formátovací znaky, abych neviděl, jestli tady třeba nejsou použity nějaký stisknutí klávesy Enter navíc. A už teda tady vidím, že občas třeba tady, tady a pak teda i třeba tady ty klávesa Enter byla stisknutá zbytečně navíc. Nechám to zapnutý, může být. Vrátím se k tomu textu. Tak. Naformátoval jsem si nadpisy. Můžu je pak tady už dávat. Jo? Styl nadpis 1. Styl nadpis 1. A tak dál. A můžu taky si naformátovat ten styl normální. Takže pravá myš, změnit. A klasika zase. Kalibry, do bloku, 1,5 násobku, formát odstavec, podívat se, jestli jsou tady nějaké mezery, jsou, tak já si dám tady, ať jsou i předtím, i zatím, OK, OK. Už ten text vypadá hnedka líp. Tohle si umažu. Tak. A tady teďka zase už vidíte ty pravopisné chyby. Takže jestli ty pravopisné chyby si opravíte až potom třeba na konec, anebo jestli ty pravopisné chyby budete průběžně. Já to dělám třeba někdy průběžně, protože si řeknu, když to vidím, tak proč to hnedka neopravit. Jo. Teď to dělám třeba zbytečně rychle. Bylo by dobrý, když ten text vám na tom záleží, tak ho samozřejmě mít načtený a vědět, jestli to tam opravdu dělá správně. Ale jo, tady třeba chybí mezera s tím. Ne, příliš to asi taky není asi úplně správně, nepříliš. No, tak tohle to asi nebudeme komentovat. Tady zkrátka ty chyby jsou i tyhle ty. No, tak dobře. Prosím vás, když budete cokoliv psát, vy svoji práci, než to budete někomu opravovat, třeba jak to děláme teďka my, opravdu, ať tam ty pravopisné chyby nejsou, jo.
tady to je pravopisná chyba jako a toho si každý potom každý všimne. Když už vám to ten Word ukazuje, tak to využijte a opravujte to taky. Tak, máme tady nadpis, tady by byl nějaký i podnadpis, ale nechme to teďka být, jak to tady je. Tak, já to tady takhle zase odklikám, tyhle ty pravopisné chyby. Tak, tady máme něco, co patřilo ještě nahoru, takže já to tady asi vrátím nahoru. Ten obrázek si můžeme zmenšit, on možná pak poskočí nahoru, ano, stalo se to tak. Ty obrázky, jak mají být ty obrázky velký? Když máte prostor, tak dobře, ať ten obrázek tam je vidět. Asi kdyby ten obrázek byl takhle maličkej, tak je zbytečné ho tam jakoby dávat, nebude tam moc vidět, jo. Ale nemusí být zase až takhle velký. Zkuste ho dát tak nějak, aby tam něco bylo vidět, jo. Stejně tak třeba tenhle ten obrázek by šlo třeba ještě dvakrát jsem klikl a tady oříznout a šel by tady třeba nechat tam jenom to důležité, jo. Takže vlastně ten obrázek udělám takhle menší a takhle ho zvětším a vlastně vynikne tam to, co jsem chtěl asi ukázat. Tak, nadpis máme. Nadpis 1. Nadpis 1, vidím, nadpis 1. A tady máme zdroje a zdroje dáme taky nadpis 1. Bavili jsme se o tom, že i zdroje jsou nadpis, hlavní. To je zdroje. A tohle to potom spravíme, aby to bylo taky podle normy. Tak, já tady ještě dodělám tyhle ty pravopisné chyby. Zase tolik času to pravopisný gramatický, teda gramatická i pravopisná, ale budíš tak opravit, opravit, opravit a opravit. Tak dáme taky opravit. Tady je to celkem dost, vy když to budete psat sami, nebo to budete od někud, řekněme třeba i citovat, tak těch chyb by tam tolik být nemuselo. Zase je to ale fakt dobrá zkušenost, že vás to naučí, kde dělat všude čárky. Jo? Tak. Podívám se, jestli všude. Ne, ještě nebyl všude ten normální styl, takže teďka se tady naklikám. Vidíte, že nepotřebuji označovat celý ten text, když stačí kliknout někam do toho odstavce. Odstavec poznám, že třikrát kliknu myší. Tohle je odstavec, jo? Takže tady kliknu, že to chci mít stylem normální. Jo, tady dám taky třeba normální. Tady už jsem asi normální měl. Jo, zase by to asi bylo poznat, že to je tímhle tím způsobem. Dobrá. Toho textu zase tolik není. Tenhle ten vlastně dokument se opraví celkem rychle. Tady mám ten nadpis 1. Bavili jsme se o tom, že nadpisy budou vždycky ty hlavní na nový kapitole. To znamená, že tady si kliknu a dám zase Ctrl 1. Jo. Tady si kliknu a Ctrl 1. Tak, tady už to máme taky. Spravím. Tak. Pokud se vám něco změní, tak se to nelekejte, zase není problém to označit, kliknout nadpis 1. Já mám žádnou paniku, tady smažu ten zbytečný řádek, tady taky. Zdroje máme. Tak. Titulní stránku, já ji trošku změním. Tady vlastně, kdybyste chtěli posunout, to je taky pěkný příklad, teď to nejde posunout nahoru. Jo? Já tady mačkám backspace a nejde to nahoru. Proč to nejde nahoru? Když tady dáte pravou myš a odstavec, tak zjistíte, že před tímhletím je tady 234 bodů mezera. Což je dobře, protože vlastně tím pádem ten člověk tenhle ten nápis posunul až semka, bez toho, aby tady musel mačkat Enter, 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 Enter. Třeba jak je tady, jo. Tady dal třikrát Enter, aby ten obrázek byl až tady. Stačilo vlastně na tom, jakoby nastavit na tom obrázku, aby tady byla mezera, stejně jako tady nastavená ta mezera, takže se to mohlo takhle posunout. A tím pádem já třeba, kdybych ten nápis chtěl vejš logicky, tak tady dám třeba mezeru třeba jenom 150 znaků. Dám OK a posune si mi to tady vejš. Zrovnat na střed. Téma 3D tiskárny dáme větší, mimochodem, řekl bych, že tady je spíš podstatnější to téma než ta seminární práce, takže to si tady klidně zmenšíme a tohle to si dáme třeba možná stejně velký, jo, takže nebo tak nějak. Jo. Tenhle ten obrázek já ho s dovolením asi vyhodím úplně, není tam vyloženě důležitý. Ten obsah jsme říkali, že vymažeme taky, to je pravda, protože je vlastně špatně.
Takže to nám tady zůstane. Mimochodem tady ještě záhlaví. Možná skáču od jedné věci k druhý. Ale i to byste vlastně jakoby měli tak nějak si třeba uvědomit, že tady je taky mezera navíc. Je to šedý, takže je to v záhlaví. Ale dá se to tady zkrátka zase deletem odstranit a zmizelo to. Tak. V záhlaví je napsaný Josef Novák, první A, může být. Jo? V záhlaví zase je dobrý, když tady nějaký text je z toho důvodu. Když pak třeba máte skopírovanou nebo vytisknutou jenom jednu stránku, tak pak vidíte, odkud to je. Takže to není třeba špatný do záhlaví napsat, že to je třeba vaše maturitní práce, nějaký jméno nebo rok nebo název té práce, protože pak, když přesně ví, když by měl jenom jednu stránku od někud skopírovanou na mobil třeba, nebo tak vlastně pozná z toho záhlaví, z jaký práce to je. Takže to třeba taky není úplně špatný. Tento řádek. Jo. Prosím vás, tady jsou na konci jedna tři tečky. Neděláme tři tečky zbytečně. Jo. Dáme jednu tečku a dáme hlavně Enter. Já dám Enter a tím pádem se na to tady zpátky vlastně takhle uzavřelo, jak by mělo být, že to nebylo roztažené přes celý řádek. Tak. Já tady ještě posunu tady tohleto. Prosím vás, jestli to posunete Enterem, na té úvodní stránce to zase tolik jakoby nebolí. Nebo byste zase mohli teda vzít jakoby pravou myš, odstavec a v tom odstavci si nastavit tady nějaký hodně vysoký číslo mezera před, třeba těch 250, možná i 300 bodů, aby to tady vlastně bylo potom bez ničeho. To by byl správný postup. Na titulní stránce by se mi líbilo jméno, ale ne tady v tomhletom záhlaví. Já to z toho záhlaví vymažu. A to jméno si napíšeme někam sem, kam. Může být tady, možná tady uprostřed, může být tady. Protože nám zase záleží, jak to po vás chce ten zadavatel. Jo? Autor Josef Novák, a nevím, třeba třetí C. Tak. Datum nějaký tady máme. Tak. Obrázky. Popis obrázku. Mám tady nějaký obrázek. Nevím, odkud je. To znamená, já bych ho tím pádem nepoužil, protože měl by tam být uvedený zdroj. Pokud bych měl zdroj, to je třeba z nějaký stránky 3D tiskárny nebo něco takový, tak prosím vás dáme pravou myš, dáme tady vložit titulek. Jo. Ne, že tady budete něco psát. Dejte pravou myš, vložit titulek. Teď voní, že to je obrázek a my k tomu obrázku třeba napíšeme příklad 3D tiskárny a třeba bude zdroj. Teďka tady improvizování teďka napíšu www.3D tiskárny a má chyba 3dtisk.cz, jo, nechme to třeba, jo. Závorky. Co se týče obrázku, do vašich prací byste neměli dávat obrázky, které tam jsou zbyteční. To znamená, že si řeknete, píšu o tiskárnách, tak jasně, dá se očekávat, že tam budou třeba nějaký typy 3D tiskáren, nebo že tam budou zkrátka nějaký, možná i třeba příklad, nebo nějaká, jakoby, jak třeba probíhá tisk, tak ano, pak je to informačně v pořádku. Ale pokud to nemá s tím nic jakoby vložně spojeného, tak to tam zkrátka nedávejte, jo? Tak. Stejně tak byste dali tady, jo, vložit titulek a zase byste tady třeba napsali tiskárna, tady třeba nějaký typ tyhle tiskárny a zdroj třeba byste napsali web o výrobce. Jo, to taky může být. Tak. Ale měl by to být teda web výrobce. Pokud máte svůj obrázek, vy si vytisknete svoji tiskárnu, třeba co máte na stole, tak tam napíšete zdroj autor, jakože zdroj vy, nebo jako zdroj a vaše jméno, třeba Josef Novák by tam bylo, nebo Jan Novák napsaný, jo. Kdyby to byl třeba nějaký školní fotka, tak tam může být třeba zdroj archiv školy, jo, taky může být. Teda respektive, jaký školy by tam ještě mělo být napsaný. Tak. Podíváme se dál, co nám tady ještě chybí. Jo, tyhle ty zdroje. Takže tady zase máme Wikipedii, takže si skopírujeme celý tenhle ten odkaz. Tohle to všechno je Wikipedie, takže já si to dovolím už rovnou vyjmout, protože bychom to pak stejně přepsali, takže dám vyjmout. Zase si otevřeme ten Excel, dáme si tady tu stránku a tak jsem to skopíroval špatně, momentík a jo, tak moje chyba, nebyl to já dám tady zpět, tady Wikipedie, takže ano, takže to byly tři odkazy,
Tohle je jeden odkaz, to je druhý, takže jenom tohle to, jo. Takže tohle to byla Wikipedie, tento jsem si měl skopírovat a vložit semka jenom tady ten jeden řádek. Takže mám tady 3D tisk, souhlasím. A zase tady, prosím vás, vlevo na ty Wikipedii citovat stránku. Takže je jednoduchý. Kliknu, skopíruji si to na ten řádek, celý, Ctrl C, vrátím do Wordu, dám tady ten Word. No, teď jsem si to zase dal tady a dám tady Ctrl V. A dám tady ideálně, zase rozkliknu a zachovat jenom text. Takže tenhle ten text už teďka odpovídá vlastně této normě. Tím, jak uděláte vlastně to, že to dáte vložit a že tady to rozkliknete a dáte tohleto, tak se z toho automaticky stane ten normální styl. To je jako kdybyste to pak označili a klikli semka, tak už to dělat vlastně nemusíte, protože to udělalo tady tohleto. Tak, zkusíme si citovat tenhle ten článek. Já ho skopíruju. Otevřeme si to tady. Tak, může být. I dnes, nějaký datum 2015, nadpis tady je. Je to článek nebo stránka na webové stránce idnes.cz. Otevřu si citace.com. Skoro. A vytvořit citaci. A chci webovou stránku. Jo, webová stránka. Není to elektronický článek, je to webová stránka. Kliknu na to. A podívám se, co tam všechno je za údaje. Potřebuju tenhle ten odkaz. Dáme si temka odkaz. Název toho, což je první třídiskanou. Tak. Název tyhle ty stránky. To je název. Tady pozor. Když kopírujete na iDNES, tak ten iDNES tam automaticky do toho přibalí i odkaz. Ten zmažte. Jo? Ale dělá to jenom třeba iDNES. Možná nějaká stránka další taky, ale drtivá většina stránek to nedělá. To je zkrátka jenom, že to je nastavený ten web iDNES, aby se tam rovnou udělal i ten odkaz. Což je ten odkaz, který je zrovna tady vložený dole. Jo? Název webu je iDNES.cz, toho celého webu. Takže tohle to byl ten článek, ta stránka na tom celém iDNES. A teďka tady budeme celý iDNES jakoby citovat. iDNES, online, místo vydání. Zase jsme se bavili o tom. Místo vydání, třeba Praha nebo něco takového. Nakladatelství, to je ta firma, která to provozuje. A rok vydání je vlastně v podstatě, jestli ta stránka je aktuální nebo ne. To není vydání toho článku. To je vydání zkrátka toho celého webu. Jo, teď se bavím o celém webu. Web aktuální, web teda funguje, takže dáme 2020, protože zkrátka iDNES je jedna z nejznámějších stránek, takže to je iDNES. A dole se můžeme podívat. Je tady vlastně Mafra AS. A Mafra AS je opravdu ta firma, která to provozuje. Provozuje nakladatelství, jakoby v našem smyslu. Skopírujeme si Mafra AS, nebo si to napište sami. Takže nakladatelství je Mafra AS. Rok vydání, pardon, já jsem to skopíroval špatně, je 2020. A místo vydání je tam, kde ta Mafra sídlí. Kdybyste zase netušili, tak buď na Google si najdete, kde ta Mafra sídlí, a nebo se můžete podívat i na tu webovou stránku tady a dohledat si, že kliknete na to Mafra. A teďka tady třeba vidím, že tady bych třeba poznal, že to je Praha, jo, ale třeba dám kontakt a v kontaktu tady vidím třeba, že to je Praha 5, jo. Takže je to Praha 5, samozřejmě napíšete Praha a odkaz www.idnes.cz. Zase, děláme jenom ty povinný, aby jsme se nezdržovali, nebude vždycky podat čas na všechno, takže jenom ty povinný položky. Mám je všechny? Mám, dobrý, jo? Takže to by šlo. Skopíruji si ten, zase, ta stránka citace.com mě z těle těch vyplněných textů udělat správně, jo, ten zdroj podle té normy. On ví, že třeba tohle má být kurzívou, co patří tady důležité, má být kurzívou a tak dále, kde mají být tečky, mezery, čárky. Jo. Skopíruji si, vrátím se zpátky, kde jsem tady byl a tohle to nahradím tímhletím. Jo. A zase si tady kliknu, a to se mi nepovedlo, takže dáme tady normální a mám to, jo. Je to vzhledově stejný je.
tady ještě aktuálně, takže si můžeme udělat i tenhle ten třetí odkaz, ať se procvičíme v odkazích, když tak si to přeskočte, pokud vás nezajímají, jak citovat ten odkaz. Tak, takže si tady dáme zase tuhle tu stránku, otevřu si tuhle tu. Tak, vidím, že se aktuálně, tady nějaký 3D tisk, takže se můžu podívat, fajn, a můžu to vyplnit. Takže jmenuje se to 3D tisk, dám si teda vytvořit novou citaci, takže si dám tady, otevřu si to znovu, vytvořit citaci, webová stránka, dám si tady 3D tisk, URL, skopíruji si tady to, co je nahoře v té adrese, vložím sem, jo, aktuálně CZ. Název webu se mimochodem jmenuje aktuálně CZ, což je tady tohleto, aktuálně CZ, což se dá ale poznat i tady z tohohle, takže aktuálně.cz. Tak, rok vydání 2020, adresa www.aktuálně.cz, což je vlastně jakoby tato část, co je tady předtím. Místo vydání je nakladatelství. Jo, takže prosím vás, tady dolů půjdete na této stránce dolů do ty tiráže. A je tady zase třeba uvedený Ekonomia AS. To je ta firma. Když na to kliknu, o nás, nebo kliknu na tohle, jo, tak je tady nějaký kontakt. A zase vidím, že to je Praha 8. Jo, takže vrátím se semka, nakladatelství Ekonomia AS, místo vydání Praha. Vyplnil jsem všechno, co je s hvězdičkou a toto je ten odkaz. Vrátím se do toho Wordu a tohle to přemažu tímhletím. A na konci dám zase tohleto. Tak. Označím si, pro jistotu dám ještě, že to je normální, což už teďka je v pořádku. A dám si sem ty odrážky, aby to bylo hezčí. Vidím, takhle by to mělo být. Tak, nemám popsané všechny obrázky. Teď bych semka ještě mohl přidat číslování kapitol. Jo, tady prosím vás nebude tečka, je to nadpis, takže nějaký takovýhle chybky tam z teďka přehlížím. Takže to neznamená, že to bude teďka dokonale všechno bez chyby. Takže to si pak samozřejmě ten člověk ještě prošel. Nicméně uděláme si číslování kapitol, takže tohleto a tohleto. Zase nic jiného. Jo? Kliknu za první, za druhý, za třetí, za čtvrtý, za pátý. To je celý. Jo? Chci si udělat obsah? Fajn. To znamená, kliknu semka. Před tohle to nejde, takže kliknu sem. Enter. Posune se nahoru. Někdy to tady udělá jedničku, hele, smažu to, zase se to posunulo, jak má. Jo? A dám si semka reference, obsah a vložit. A mám obsah 1 až 5, souhlasím. Tohle dáme na další stránku, takže Ctrl Enter. Podívám se tohleto, domů, má to velikost 18, podívám se semka, má to 18, tučně kabely, paráda, mám to stejný. Posunul jsem si na další stránku, to znamená, že se mi zase muselo posunout i číslování těchto stránek, jo? Takže opatrně taky na to potom na konci vždycky si to podívat, že jestli třeba použité zdroje jsou na šestce, kliknu a oni jsou na sedmičce, jo? Takže opatrně zase dát pravou myš kdekoliv, jo? Můžete i tady nahoře a dát aktualizovat čísla stránek, anebo tady pravou myš aktualizovat pole a čísla stránek. Posunulo se to, jo? 3 až 7, předtím tam bylo 2 až 6. Máme obsah. Poslední věc, která by mě tady ještě tak jako vadila, je to číslování těch stránek. Jo? Ono sice fajn, ale nemá být na těch prvních, zkrátka na těch stránkách před tím textem nemá být čísla stránek. Takže já potřebuju teďka, aby tady nebyly. Jediná možnost, jak to udělat nějak slušně, je, že tam vložíte oddíl. To znamená, že tady by měl být oddíl 1, a odtud dál oddíl 2. Jak to udělám? Snadno. Jsem tady za obsahem. Ne, prosím vás, tady za obsahem. Jo? Teď jsem pořád v obsahu a on by ten obsah teďka rozdělil na dvě půlky. Za obsahem někde, jo? Tady. Ne, tady v tomhletom rámečku. Takže jsem tady, kdekoliv. A dám si tady, prosím vás, rozložení, konce a tady tohleto. Nic jiného. Rozložení, konce a oddíl na nový stránce. Kliknu na to, vložila se mi nová stránka, já si to delete
přitáhnu zpátky. Jo. Zdánlivě se nestalo nic, ale stalo. Kliknu do zápatí a mám tady oddíl 1 a tady už mám 2, 2, 2 a tak dál. To znamená, že ten dokument teďka, tohle je jeden oddíl a tohle je druhý oddíl. Proč jsem to rozdělil na oddíly? No, protože v tom prvním oddílu nebudu mít žádný číslování stránek a v tom druhém budu. Kdybych třeba chtěl mít 4 stránky bez čísel, tak bych samozřejmě ten konec oddílu udělal tady, aby byl tady mezi tím. Ale já jsem potřeboval tady, protože tady je text, tady budou čísla stránek a tady nebudou čísla stránek. Teď si řeknete, no a to je celý? Ne, není. Půjdete do druhého oddílu, tady je takový tlačítko, propojit, jsem tady, je šedý. A kliknu sem a tady. Teď je to propojený s předchozím oddílem. To znamená, že on ví, že tady je číslo 1 a 2, tak pokračuje 3, 4 dál. Já když to ale zruším to propojení, tak teďka už mu je jedno, co je tady. A já když tohle to vymažu teďka, tak tady mi to zůstane. Kdybych to měl propojený, tak by se mi to vymazalo všude, proto jsem to odpojil. Takže byl jsem tady a odpojil jsem to. Zkuste si to, když tak si to vraťte o minutu na zpátek a puste si to znovu. Tak. Trojka, čtyřka, pětka, šestka, sedmička. Dobrý, nějaký jméno tady je. Upřímně bych tohleto udělal jako něco větší, aby to bylo výraznější. Na tohle teďka nepoužívám styly, jo, protože vlastně ta titulní stránka je sama o sobě jakoby atypická. Jo. Tady jde o tyhle ty další texty, kde opravdu by neměly být žádný. Jo. Vidím, že tady třeba mezírka navíc je, ale to je v tom obsahu a tady se občas vytvoří a nezbavíme se jí. Titulní stránka, to tady řekněme, nebudeme ignorovat, jako budeme ignorovat. Dalo by se to obejít tím, jak jsem říkal, pravá myš, odstavec, nastavit tam hodně bodů mezero před a pak by tady nemusely být tyhle ty entry zmáčknuty, ale když se podívám potom všude jinde, tady na konci, tak ten se dá vymazat taky a mohlo by to takto být. Tak teďka koukám, kde se mi to tady vzalo. Jo, to jsou odrážky, tady nic. Tak, zruším tohleto a mám dokument hotový. Asi tam budou nějaké chyby. Nemám tady popsané tyhle ty dva obrázky, ale takhle vypadá to o poznání víc. Ještě k těm obrázkům. Jestli ten obrázek má být doprostřed, jestli má být vlevo, jo, jak jsme se bavili o tom velký, malej, udělejte ho třeba tenhle, ten by mohlo být o něco větší. Nemusí být zase za každou cenu přes celou stránku. Nikdy by ten obrázek neměl přesahovat tuhle tu čáru. To znamená, pokud byste si třeba řekli, že by ten obrázek, byste ho roztáhli, aby byl, no tak pěkně tady to dělá. Aby ten obrázek byl třeba až takhle obrovský, ne. Tady za touhle čárou nic nebude. Před touhle čárou taky nic nebude, jo. Takže takhle by ten obrázek klidně mohl být. Stejně tak tenhle ten by se taky mohl ještě o něco zvětšit, jo. Jestli má být tady v textu nebo na konci, klidně ho můžete dát na konec a on nic nejde. Jo. Tady se pozor přetáhnout mezeru. A tady se teďka podíváme, tak tady zase jo. Tady zmáčknout Enter, aby to nebylo takhle roztažené. Nedávejte dva obrázky vedle sebe, i kdybyste tam vešli. V těle těch pracech maturitních, diplomových, bakalářských se zkrátka ty obrázky dávají za sebe. Jo. Není to žádný časopis. A je to uložit a jdeme se podívat na další dokument.